206. kolo, nejsme ještě ani v půlce teda. Uvidíme, jak se posuneme. Jsme po bitvě, ne po bitvě, po válce s Aztéky. Vyhlásili nám válku a doplatili na to draze. Nezabíjí se, ale mají nějaký čas penalizaci? Kdo, co? Pomocí spajónů. Jasně. Dobrý, dáme další kolo. Nedáme další kolo, protože někdo se chce hýbat. Nechce se hýbat, ten se stavit. Výborně. My na co se teďka musíme tak nějak jako zaměřit? Zlata máme... Special, ok, special. Skoťák chce pomoc. Robert Bruce was, was ravaged by natural disaster. We should help them to recover. Co dostaneme za to? Tak... Já mu budu ještě pomáhat. On je na tom nejlíp snad. A já mu budu ještě pomáhat. Request for aid. Jak se tohle to... Počkej, to se k tomu pak dostaneme. Ale mě by zajímalo, jak se tohle to dá jako vyvolat. Nebo jak já můžu vyvolat tenhle ten emergency, případně... Aid request, to jsem ještě dneska... Aid request asi budu moc vyvolat pouze v případě, že jsem postižen nějakou tou... přírodní katastrofou zřejmě. Jen tak mě nix to asi udělat nemůžu. A emergency asi po tom, co jsem vyhlášen, po tom, co je mi vyhlášena válka nebo něco, Skotsku nepomáhej, je proti tobě. No právě, právě. When time runs out, members will be rewarded based on their scores. No ale budu odměněn. Vyvolá se sám? Myslím, pokud se stane ta katastrofa. OK. Nazdar Diego, čau, čau. Konečně si stíhá živý stream, tak vítej na živém streamu. Já mu asi odhlasuju, jakože ne. A teď otázka, jak moc mu chceme hlasovat jako proti. My máme nejvíc diplomatic power tady ze všech, jedině tady Maořani a Kupé. Toho jsme ještě neobjevili, to musíme objevit, kde je tohle. My tam máme dost velkou část toho kontinentu neobjevenou, tak musíme vyrobit nějakého, no, koupíme skauta a pošleme to tam, ať se tam kouká. Jak moc chceme, aby... Players who don't know, who do not place in tier receive no rewards. Okay. Tady se nepíše nic jako, že když budeme hlasovat, hele, dáme to za 100, ať si to užije. A military emergency toho se taky neúčastníme. Protože if we fail, tam je vždycky podmíněný, že když to failneme, ne, tak něco se nám jako... Pokud ti zaberou hodně měst, válka trvá dlouho, díky tomu se to vyvolá. Je takhle, ok. Takže to není něco, co můžu sám jako vyvolat. Napadl mě Asták, pojďte mi na pomoc. Já jsem slabá Kristýna. Pak mu zaberu dvě města. tady vždycky bylo napsáno, jako, že pokud to failnu, tak se něco stane. Ale tady nic, jdeme dál, dobrý. Nebudem se zdržovat tímhle s tím. Mě zajímalo, kdo tady je. Failed, výborně. Hele, renesanční zdi, to nám pomůže v turismu. A pevnosti máme. To jsem nikdy nějak extra nestavil. My teďka jako, mi přijde, že to bude zbytečný to stavit, protože my nemáme úplně nějakou jako pevnou... Co jsem tady postavil? Proč jsem tady... Já jsem ale... Tady nemělo být, já jsem vůl, tady nemělo být to, tam měl být encampment, tam neměl být lumber mill, to zbouráme, tam nemá být lumber mill, tam jsem chtěl postavit encampment, protože to je krásně, kdybychom postavili tady, tak on nás může obejít, tady je ideální pro encampment. Samozřejmě můžeš někomu zaplatit za to, aby zautočil na tvého nepřítele, úleda. Já zatím žádné nepřátele nemám. Já mám samé přátele. Nebo skoro. Skoro samé přátelé. Dobrá, tady to bude muset zbourat. Protože tam se mi to... Jak jsme na tom s výzkumem? S výzkumem jsme na tom ne úplně jako blbě. Byl ten armory, nestavím. Byl to lumber mill. Pojďme tohle stop, co mi nám to dá. Mimochodem, my máme i jako Švédsko bonus k inženýrovi a ještě jsme žádného neměli. Jak to, že žádného inženýra nemáme?
The Engineer. Tady. Progress. Nás předeženy zase. Z čeho to má? Points come primarily districts and buildings. Protože nemáme industrial districty skoro nikde. Jsi se zaměřoval hlavně na, na kampusy a theater districty, takže... Hele, tohle zbouráme. Tak, tady jsme dostali Ironclada, ale ty tady budeš spinkat. A stavař nám pojede... máme někde políčka nějaký, který potřebujeme postavit? Můžeme koupit políčka ještě nějaký. Při nejhorším... Máme velryby. Ten jantar by to chtělo, a jantar nemáme, a to je další luxusní surovina, takže to by docela bylo fajn. A tenhle nezískáme, co? To je 1, 2, 3, to je čtvrtý už. Do prkínka! Tady bychom ale mohli udělat, nemohli udělat město. To je nízká lojalita. To je tak pitomně udělaný tady. Blbec to město dal sem, měl dát město sem a sem a bylo by to ideální. Kam s tebou, kámo? Kam s tebou? Tenhle jantar zabereme, ho koupíme. Peněz máme dost, příjmy máme slušný. A já nechci čekat. To se nám bude hodit. Takže to... budeme zabrat. V Upsale... obchodní cesta. Kam to chceme? Tady máme cestu do Mohendara. Nemáme, myslím, že... Na jaké vítězství hraješ? Neplánuje multiplayer? Multiplayer neplánuju. Hrajeme na kulturu, případně na vědu, případně na atomovky. Mohendario. Pojedeme do Mohendaria. Já myslím, že tam cestu nemáme. I když ona je v podstatě vytvořena těma distriktama tam. Jo. Rip barbaři. Okej. Okay. To jsem se chtěl podívat tady, jak jsme na tom s kulturou. Máme 133 kulturních bodů, 17, 45, 46, nevíme, 30, 40, 20, jsme v klidu. Kolik máme turistů, to je nejdůležitější. 12 zahraničních turistů nás navštěvuje, to je krásný, akorát ten Sulejman mi začíná lehce štvát. My máme nejvíc domácích turistů, takže jo, to je vlastně hodnota domácích turistů, jako nejvyšší množství domácích turistů u ostatní frakce, to znamená nejvíc má tenhle ten, ještě nevíme, kdo to je, na 70, a my musíme mít o jednoho více zahraničních turistů, kteří navštěvují nás. My máme 111 turistů domácích, takže všichni musí mít aspoň 112 zahraničních turistů, aby nás porazili, takže hihi. Mám docela štěstí, že nikdo nehraje na kulturu, protože minulou hru, co jsme si tady zkoušeli za tu Wilhelmínu, tak tam hrál snad každý pomalu za kulturu, takže každý druhý. Byl úplně ideální. Nitru, ale Nitr máme. Nitr nechceme. Jestli Diplomatic Power, tak určitě. Ne. Sushane. Mohenjodaro se to vyslovuje. Mohenjodaro, to je lepší, hele. Mohenjodaro. Tak, tady postavíme důl, myslím, že by tam měl jít postavit důl. Je tam důl i farma. Posuňte se. Není tady někde? Není tady nikde? Super. Tady chci založit někde nějaký město ještě. Ideálně tady, protože tady je Natural Wonder, tak nějaký Yosemite. Teda Yosemite tady je, ale někde tady třeba město, nebo... Kde si myslíte, že by bylo... Tady vypadá docela dobře to město, ne? Tohle, není to blbý město tady? A to je zase moc daleko sem, ale tady jich bude spousta. Tady? To je zase daleko sem, tady, to je zase daleko sem. No buď budeme mít dýr, ale ty máme dva tady. A nebo velrybu, teda rybu. A to je ryba jenom. A tady, tady budeme mít cukr. Máme to tady. Přijdeme ale o rybu. Ale zase budeme mít tady hodně farem. Takže bude hodně jídla, případně. Víte, co by bylo fajn, kdyby ten poslední hráč byl Attila nebo Gandhi. Kdyby byl Gandhi, tak to by nebylo fajn, protože ten je hodně trigger happy s atomovkama. Ovce. Tady takový na té skále, na tom útesu, tady ty ovečky se pasou. Občas jedna zabloudí, zapomene se a... žbluník. Žbluník. V Jönköpingu. Co postavíme v Jönköpingu?
Wikipigu nám tady hradí kampus, což jako asi není úplně, tady by nám to chybí. Já bych potřeboval buildra, mám buildra tady nikde, nemáme buildra, tak postavíme buildra, protože potřebujeme tady obsadit ty velryby. A kraby tady máme všude obsazený. Ty urážíš jeho trait Nuclear Love? Já neurážím, já varuji. A nebo Theater Square, ale to je taky takový naprd. Nebo dáme trochu, víte co, dáme prvé toho buildra. A pak se budeme rozhodovat dál. Nechám to na mém budoucím, hele, Koloseum. Koloseum z 2 culture, 2 amenities, entertainment, to je krásný. A tady se to úplně dokonale hodí. To je 19 kol, Koloseum, paráda. Já jsem chtěl postavit skauta, co? Nebo postavit, koupit. Takže koupíme skauta. Scout je ale na konci. Není? Kde je scout? Už to není scout. On se přejmenoval, že jo? Ale já ho nemůžu koupit. Protože tam mám, no, tam mám tu, já tam mám jednotku. Tady to bude koupit. To je skirmisher, že jo? Recon, jasně, skirmisher. Za 600! Pff, tak určitě. Zapomeňte. Za jedno kolo tady bude moct postavit. Dobrá. A když bude další giveaway po streamu, po 9. hodině. U řeky vedle těch dvou obilí, to postavíme. Tady. No bro, u řeky je to asi nejlepší, co? Zase celkově. Založích tam hned několik, no já bych to rád tady takhle celý obložil městama. Hele, tady ještě vesnička. Já potřebuju jakožto Švéd obsadit všechny podnební pásy ideálně. Ale my jako, pokud se nám podaří tady zdolat Aztéky, tak to máme v kapse víceméně. A musíme pak nějak sejmout. Takže přemýšlím tady. Víc nahoře, tady, tohle. Myslíš? A já se chci ale dostat k tomu Yosemitu. Hodně. Tady by možná šlo ještě nějaký město. Dobrá, tak založíme tady, no, tady máme tebe, tam jedeš automaticky, okej, okay. Dobrá, další kolo. Jak jsou ty tři lodě? To je jak Columbus, taky měl tři lodě, ne? Můžete se podívat, co je tam dál. Produkce, skauta. Hele, nějaký wondry můžeme stavit. To je kulturní wondr, to je krásný. On tady nikdo moc wondry mi přijde nestaví, jako v týhle. Špiona můžeme postavit. To možná postavím, ale někde jinde. Skirmishera tady postavíme, potřebujeme tohle co průzkumný a ten může hnedka vyrazit. I see, you are a man of culture as well. A prásk ho, boom. Gandhi jeden. Tady dáme co? Lighthouse, housing je tady na tom 5-7, commercial hub, jsem z těch měst staly takový jako obchodnický trošku města, to není monument, bychom tady mohli, nemáme zdi, jo, jestli mě někdo napadne, tak tady nejsou vůbec zdi žádný, commercial hub, no, plus 3, to není špatný, ale vůbec, encampment asi úplně nebudeme tady, máme obchodních cest, 5 ze 6, potřebujeme obchodní cestu ještě jinak mimochodem. Ale ten encampment bychom tady mohli, teda ten commercial hub bychom tady mohli udělat. Tady. Jasný, proč ne. A delta je dobrá. Myslíš co, tady? To má nějaký extra bonus, ta delta? Vyloďte se. Počkej, jaký tam je loyalty? A tady mi postav tohle. Výborně. Mimochodem někdo v komentářích na YouTube mi, jak jsem se divil právě tomu nitru, že máme. Jo, teď máme plus 4. Kde jsme vzali plus 4 nitr? My jsme měli plus 2 ještě před začátkem. Nebo co jsem koukal na save včera. A někdo... Uhlí nemáme, sakra. My nemáme uhlí. A někdo říkal, že to je vlastně ve městech.
Ale já tady nevidím jako kde nebo z čeho, jo? My máme nitr, získáváme nitr automaticky from improvements, ale z jakých a kde, to mi to nepíše. To nevidím. Dá se to někde jako roz... Tady bylo vždycky tlačítko a výpis z těch surovin. Do které nedávej commercial hub vedle kamene. Vedle kamene industriální zónu. Ale plus 3 zlaťáky, to už je jedno. To nebourám. Můžeme tady udělat důl, produkci nebo jídlo. Dáme tady produkci. Nazdar Acer, vítej. Jak se jmenuje tvé náboženství, pokud jí máš? Myslím, že jsme nestihli založit. Jop, mám jenom Pantheon, jsem ho nestihl založit, nemám. Něco se stalo. Bouřka, ok, to ať si to užijou. Mír, Preslav, Korvin, hele, tady je bouřka. Kušníci, vy jste taková skvělá průzkumná jednotka, že? Pojďte zkoumat. Neměl já tady dva jezdce? Oni mi to jednou minule zabili, co? Vedle farmy byly taky plus 3. Tady byly plus 3, no. Ale tam je produkce. Ta bude dobrý. Ta bude dobrý. 20 nitrů, 30 diplomatic power a dá mi za to 300 zlatáků v podstatě. Tobě je určitě. Tobě, kamaráde, určitě. Co? Archeologové, paráda. To necháme zatím být, v tom se mi teďka nechce hrabat, ale... Tady je skvělá lojalita. Tady je bombastická lojalita. Tady jsou záplavy, mimochodem. Až tady stoupne voda, tak tohle to bude docela v loji. Takže... fajn. Ale to je až třetí úroveň, ne? This will be the last land affected by rising sea levels. To postavíme tady. Co? Není to lepší to postavit tady? Když nám to tady stoupne a... To, jak to funguje? To nám to v podstatě zaplaví a to město bude KO, jakmile stoupnou hladiny řek, nebo to se dá... To je nevyhnutelná záležitost, můžeme posunout. To je nevyhnutelná událost, nebo je to vyhnutelný? Tady je docela taky jako hezkýho prostoru, místa. Market za 3 kola, hele, pojďme toho špiona. No, tradera by to ještě chtělo. Prvé tradera, pak špiona. Civic. Ne, ale jak myslíš? Co ne, ale jak myslím? Musíš psát, na co odpovídáš, protože mezi tím, co odpovíš, tak já už rozjedu dalších x myšlenek a už nevím, na co odpovídáš. Co je tohle? To je nový? To je to naše speciální to, Open Air Museum. Open unique to Sweden, provides 2 loyalty per turn in the city, plus 2 culture, plus 2 tourism, za každý typ terénu, in which at least one Swedish city is founded, one per city, tiles with open air museums cannot be swept. Ok, takže dává 2 loyalty za kolo v tomhle městě, ve kterém je postavený, plus 2 kulturu a plus 2 turismus, za každý typ terénu, sníh, tundra, poušť, planiny a travnatý povrch, v kterým máme aspoň jedno, nebo ve kterém je aspoň jedno švédské město založené. One per city. Jedna tahle budova může být na každé město. A polička s tím muzeem nemůžou být vyměněný. Dobrá, to je super. A už vím, proč ten Montezuma nemá rád Zeda. Proč nemá Montezuma rád Zeda? Jen tak mimo, už nikdy nejedu v Euro Truck Simulatoru v mulťáku do Calais. Byl si tam 15 minut zácpě, to už je jak v reál. Fakt jo?
Já jsem v Calais nikdy nebyl, tyjo, v mulťáku. Protože to jde do Anglie, co? V Anglii jsem nikdy nebyl. Jel si dvakrát do Gdaňsku a jednou jsem mi zničil nádra a po druhý 30% poškození. OK, produkce. Byl tady se vyplatí stavit buildera, protože tady máme Liang, tam má na to bonus, ale my teda už odkládáme špiona dlouho. Archeologa by to chtělo, ale těch 18 kol je docela tragických. Armory, to nám boostne tamto. OK. Envoy. Tak, my jsme suzeriani stále. To je zajímavý. Mi přijde, že v těch předchozích, v té předchozí hře, co jsme hráli za Wilhelmínu, za Nizozemsko, a to byla nižší obtížnost, tak se lidi přetahovali víc o ty suzeriany než tady. Možná to nastane teprve, ale kdo ví. No, jdeme do Mexika, no. Vidíme. Pokud to chceš prozradit, tak v CIF 6 jsou agendy lídrů. No to já vím, že tady jsou tyhle ty. Má rád civilizace, které mají ty stejné luxusní suroviny, jako má on, a pokusí se sebrat nebo nazbírat každou luxusní surovinu, která je dostupná. Nemá rád civilizace, které mají nové luxusní suroviny, které on ještě nemá. A pak má jednu skrytou, no, kterou nevíme. Ale to je vtipný, protože my jsme měli fakt úplně až na jednu snad, jsme měli stejný a ten efekt byl asi plus jedna nebo něco takového. Prostě nic, jako. Úplně, takže ta agenda byla víceméně k ničemu. Hlavně ti tam klesly FPS ze stabilních 60 na stabilních 10, what the fuck. Tohle bychom měli asi upgradeovat, co? Už by to chtělo. Už byl barbarem, nebo už byl takový válečník. A už víme, kdo je ten poslední. Gilgameš a do prkínka. Tak jo, no. Tak to bude sranda. A je, bude kongres, zase budeme číst. Ten kongres je fajn, ale přijde mi to taky strašně moc čtení, moc psaní, moc okýnek, moc... Takový... možná by to měli předělat asi. Tak, dobrá, máme... nemáme tolik diplomatic favor. You have 116 grief... Jak to, kde jsme to nazbírali? Proti Korvínovi. Matyáši. A mimochodem všechno nejlepší k svátku. Je dneska Matyáše, ne? Nebo není? Matyáš? Asi, ne. Nebo včera bylo. Urban development. 100% produkce k budovám v těle distriktech. In this district. Jo, jakože v industrial. Asi, jo, jasně. Žádná budova nemůže být postavena v tomhle distriktu. OK, to je trošku... A border control, vlastně jakoby ovládání hranic, dohoda o ovládání hranic. New districts built by this player act as culture bombs. Nové districty postavené tímto hráčem jsou jako kulturní bomby. Taková už atomovky. Ježíš, to budou hlasovat proti mně. Hranice tohoto hráče nebudou růst skrze kulturu. Jak dlouho to trvá? To trvá do dalšího toho kongresu, co? Gilgameš čím dál tím lépe, no. To teda. Sníž si rozličení zrcátek v Eurotracku? No jasně, no. Jo, a vypni si stíny. Stíny úplně do háje. To je zlo. Stíny. A všude. Tak dobrá, tohle nás asi nezajímá. Ale stejně tam musíme hlasovat, takže 100% production towards building in this district. Je to hráč, musíme vybrat hráče. Ne, aha, jo, my si musíme vybrat, jo takhle, 100% produkce v tom distriktu daným. OK, takže dáme culture, co? Máme jich asi nejvíc možná, nebo Theater Square. Ale tam proto nikdo hlasovat nebude a já bych byl spíš teda...
Teď otázka, co máme hlasovat pro tohle, tedy že nové distrikty postavené tímto hráčem budou brány jako kulturní bomba, anebo máme hlasovat proti tomuhle, že tenhle hráč, který tam bude vybraný, nebude růst skrze kulturu, nebo jeho hranice nebudou růst skrze kulturu, protože tady si myslím, že budou hlasovat pro nás, aby my bychom nerostli přes tu kulturu, že jo. Ale tohle to zase nám pomůže. Hlasuj pro A. OK. Dobrá, zkusíme to dát sem. Že bychom to narvali. Musíme si nechávat nějaký? Narveme tam všechno. Stavíme nějaký distrikt? Encampment stavíme. Commercial hub stavíme, a to nestihneme asi. Něco tam stavíme ještě. Ne, encampment nestavím, stavím koloseum vlastně v tom. Gilgamesh má diplomatic favor velký. Jo, to má. Ale skoťák má teďka větší, bohužel. Dáme to takhle, uvidíme. Tady těžko hledat dobrou volbu, protože Bůh ví, jak se to odhlasuje. Je to poprvé, co tuhle mechaniku hrajeme, takže... Překvapivě jsem byl já. A tady byla City Center, takže všechny budovy, které jsou postaveny City Centru, budou přidávat 100% produkci budovám tom, jasně, ok, dobře. Takže musíme stavět, co se dá v City Centru. Shipyard, cool, Venetian Arsenal, benátský arsenal. To musíme počkat, protože budeme mít armory postavený. A mušketýry úplně teďka asi nepotřebujeme. Co kdybychom... Co je tohle z toho? Movement. To asi úplně nepotřebujeme. Pojďme se ale tohle to bychom potřebovali. Odhalit, kde... to bychom potřebovali. Odhalit, kde je uhlí. To bych docela bral, protože tady už nám uhlí toto. Takže šup, tohle to dáme. Oj, Gilgamesh je úplně napřed ve vědě. Gilgamesh jede na vědu. Zase. I v tom našem předchozím s tou... Za tu Wilhelmínu, jak jsme hráli Azraeli, co? To Gilgamesh jel na vědu, že jo? Mimochodem, kolik stojí... Kolik peněz stojí archeolog? 1600? Jsi drahý archeolog, co jsi zač, Indiana Jones? A kolik tady máme nalezišť? Jedno, druhý... Třetí... Čtvrtý... OK, 4. Pátý. A to je všechno. Dobrá, a tady na našich brzkých koloních. 6., 7., 8. Dobrá. Tak co, hele, rozhodli jsme se, kde postavíme to město, postavíme ho tady v oblasti, která bude zatopená jednou v budoucnosti, anebo tady, kde bude zatopená každý druhý rok. Tak, a obchodní cesta, hele, tady máme cestu už hotovou, co kdybychom to dali do té Upsaly, kolik nám to tam, od tam teď hodí, 3-3. A my to, necháme to tak. OK. Dobrá. Místo pro každý druhý rok postav... No jasně, tam postavíme hráz, to každopádně. Takže to se zamízí těm záplavám, takže to bude cajk. Takže to postavíme na tom... zde. Jasně, OK. Si myslím. No počkej, to není špatný, to chceme. Accept deal. On je bohatý, ten se topí v penězích, akorát nemá na oblečení, ale topí se v penězích, to chceme. Vpravo je to... Souhlas?
Ha. Počkej, kamaráde. Knížka, to je jedna věc, jo? To jsme si nedohodli, jako. To ještě přečtený nemáme všichni tady u nás ve Švédsku a nepočujeme, jo? Protože bez tak nám to vrátíte zničený. Ale jako válku jste se... No, to není shame. Cink, cink, shame. To byly vlastně třikrát cink. Hele, z Texcoka bychom mohli zajet teda do Ksochých Chochoanpalalu a tam bychom mohli obchodovat... Nebo do Teotihuacánu ze 6 zlaťáků, to je lepší. Aspoň tam vytvoříme cestu, když tam budeme útočit, tak to bude ideální. To bude super. Tak. Vpravo je to na kopci, co? Tady? Na kopci je to jako lepší. No jenže když je to vpravo, tak je to, já chci blízko tady Yosemite, tady Natural Wonder, že jo? Tak když chceme... Jak se využívá Natural Wonder? Potřebujeme takovýho toho, tu postavičku, ten naturalist, že jo, nebo jak se jmenuje, naturalist. Ten týpek, on tam postaví přírodní park a to musí být třeba postavený tady, že jo, nebo tady, nebo něco takového. A my to musíme mít v hranicích našeho města, samozřejmě, předpokládám. Že to jsem taky nikdy nedělal, to. Jednokolo encampment. Ona se zrušila ta stavba toho, on to někdo postavil dřív, proto, do prkínka, to jsou parchanti. A to nám přidá produkci, ale teďka tohle z toho. Waterpark, amenities. Amenities tady máme dobrý, překvapujete se to poprvé, co já mám v pohodě amenities. Nebo oni budou útočit na tebe? Cože, kdo bude útočit na mě? Co tady postavíme? Univerzita by byla fajn asi, to by se hodilo. Potřebujeme pohnout s vědou. Encampment tady úplně asi jako... Tady jsou poslední, tady nepostavíme nic, to by Azrael u těch dolů asi nepřežil. Tam máme... Tam jsme měli postavit... Proč máme industriál tady? Asi mi to dávalo lepší bodíky tady. Ono to dává asi nevím. A... Pojďme postavit univerzitu. Potřebujeme vědu, jsme pozadu. To není dobrý. A tady jsem chtěl postavit... To koloseum taky nejde. Sakra. 40 kol, to si nezablokuju. Na to prdíme. Pojď sem, kde jsi špiona? Tady není špion, tady nemůžu špiona. Už tady nemůžu špiona. Tady by to chtěl asi renesanční zdi, co? Kolik máme peněz? 200 za kolo. To jako pej blbý. Housing dobrý, renesanční zdi. U lomu ne. S tou cestou, jak jsi říkal? Okay. Jo, takhle, jako myslíš, že zautočí na mě. musíš tam vždycky napsat Azrael třeba... A poté se s tě by zautočil. Dobře, já už nevím, o čem zase píšeš. Já už nevím. Zpět! Barbaři! Guten Tag!